Už jsme tady vendeli, ne? Jo, no, taky si mohl zastavit trošku citlivějc. Přátelé, zdraví vás další vydání fenomenálního magazínu Bílý svět. Tentokrát jste se zajeli podívat do sport areálu Klíny. Pojďme se tady mrknout, jak to tady chodí. Vendelíne, čekej, já se vrátím. V dnešním dílu Bílého světa se vydáme do volného terénu mezi ski alpinisty. Popovídáme si s alpským lyžařem Ondřejem Bankem a představíme dva freeskiery, Švýcara Phila Mayera a reprezentačního trenéra Romana Daleckého. Ten přímo v dějišti olympijských her koučoval Marka Skálu, který se postavil na start slopestylu. A vážení moji diváci fenomenálního magazínu Bílý svět, vy samozřejmě víte, že se nacházíme ve sportovním areálu Klíny. No já jsem si zde našel tento nádherný sněhový balón, protože sněhové balóny sbírám, půjde rovnou do obýváku na skříň. A tady už je se mnou zodpovědná osoba, Josef Dlouhý, který nám tento krásný sport areál představí. Můžeš. Ahoj. Tak jsme z centru Krušných hor. Ano. Kousíček od Litínova, v podstatě i kousek od Prahy, nějaké 90 km. Kousíček od Drážďan, jsme tady na pomezí česko-německým. Takže snadno vlastně na dojetí skoro odevšud. Jo, je to k nám kousíček všude. Výborně. A krásně se tady dýchá, že? Na to, že to je blízko od Litvínova. Tady ten Litínov už není cítit. Ne, Jo, to je dobře. Tady jsme na čerstvém luftu. To je dobře. Tak řekni, co teď jako nabízíte? Není to ski areál, ale sport areál. To je vlastně širší pojem. Tak sport areál, on to byl kdysi ski areál Klíny, my jsme ho přejmenovali někdy před 5 lety, protože jsme se rozhodli, že musíme tu sezónu natáhnout v podstatě do celého roku. Jasně. Takže jsme tady v zimě, tak samozřejmě jsou tady sjezdovky, jsou tady běžecké tratě, lyžařská škola, další klasické zimní aktivity, ale fungujeme i celoročně, fungujeme v létě. Jsou tady bajky, je tady bike park, lezecké stěny, minigolf, tenisové kurty a taky dál. Vyžití veliké tedy. No já myslím, že na takhle malém prostoru je tady to docela dost. To je krásné. Já jsem si všiml tam malé jako dětské školičky, to znamená, že naučíte i malé děti lyžovat, že? Jo, tak my jsme areál hlavně zaměřený na rodinky, na výuku lyžování, na taky ty začátky. Nic prostě pro mě. Já takový fenomenální lyžař, já potřebuji to úplně normálně třeba 90 stupňů, jako stěnu. A tu tady taky máme skoro. Opravdu? Jo, ale to si jde jenom někdo. Třeba já. Jo. A sbíráš taky balóny? Sbírám. Hlavně letos. Dárek. Tak jo, děkuju. Já se najdu jiný. Josef Dlouhý, pane ředitel. Ahoj. Ahoj. Už jsme tady vendeli, ne? Jo, no, taky si mohl zastavit trošku citlivějc. Přátelé, zdraví vás další vydání fenomenálního magazínu Bílý svět. Tentokrát jste se zajeli podívat do sport areálu Klíny. Pojďme se tady mrknout, jak to tady chodí. Vendelíne, čekej, já se vrátím. V dnešním dílu Bílého světa se vydáme do volného terénu mezi ski alpinisty. Popovídáme si s alpským lyžařem Ondřejem Bankem a představíme dva freeskiery, Švýcara Phila Mayera a reprezentačního trenéra Romana Daleckého. Ten přímo v dějišti olympijských her koučoval Marka Skálu, který se postavil na start slopestylu. A vážení moji diváci fenomenálního magazínu Bílý svět, vy samozřejmě víte, že se nacházíme ve sportovním areálu Klíny. No já jsem si zde našel tento nádherný sněhový balón, protože sněhové balóny sbírám, půjde rovnou do obýváku na skříň. A tady už je se mnou zodpovědná osoba, Josef Dlouhý, který nám tento krásný sport areál představí. Můžeš. Ahoj. Tak jsme z centru Krušných hor. Ano. Kousíček od Litínova, v podstatě i kousek od Prahy, nějaké 90 km. Kousíček od Drážďan, jsme tady na pomezí česko-německým. Takže snadno vlastně na dojetí skoro odevšud. Jo, je to k nám kousíček všude. Výborně. A krásně se tady dýchá, že? Na to, že to je blízko od Litvínova. Tady ten Litínov už není cítit. Ne, jo, to je dobře. Tady jsme na čerstvém luftu. To je dobře. Tak řekni, co teď jako nabízíte? Není to ski areál, ale sport areál. To je vlastně širší pojem.
Tak sportareál, on to byl kdysi ski areál Klíny, my jsme ho přejmenovali někdy před 5 lety, protože jsme se rozhodli, že musíme tu sezonu natáhnout v podstatě do celého roku. Jasně. Takže jsme tady v zimě, tak samozřejmě jsou tady sjezdovky, jsou tady běžecké tratě, lyžařská škola, spoustu další klasické zimní aktivity, ale fungujeme i celoročně, fungujeme v létě. Jsou tady bajky, je tady bike park, lezecké stěny, minigolf, tenisové kurty a taky dál. Vyžití veliké tedy. No a myslím, že na takhle malém prostoru je tady to docela dost. To je krásné. Já jsem si všiml tam malé jako dětské školičky, to znamená, že naučíte i malé děti lyžovat, že? Jo, tak my jsme areál hlavně zaměřený na rodinky, na výuku lyžování, na taky ty začátky. Nic pro mě. Já takový fenomenální lyžař, já potřebuji už to úplně normálně třeba 90 stupňů, jako stěnu. A tu tady taky máme skoro. Opravdu? Jo, ale tady to si jde jenom někdo. Třeba já. Jo. A sbíráš taky balouny? Sbírám. Hlavně letos. Dárek. Tak jo, děkuju. Já se najdu jiný. Josef Dlouhý, pane ředitel. Ahoj. Ahoj. Tak přátelé, trošičku jsem si z dlouhé chvíle řekl, že si za horolez chill. Jenže, jak máme teďka tu zimu teplou, tak to rozmrzlo a stala se z toho taková lezecká stěna. Což je štěstí, protože zde ve sport areálu Klíny se dá sportovat jak v zimě, tak i v létě. No a proto je tady se mnou Alenka Dalecká, aby nám tyto letní aktivity představila. Alenko, spust. Takže v létě ve sportovní hale se dá dělat cokoliv, dá se líst na stěně, když je špatný počasí. Ano. A provádíme tady i různé kruhové tréninky, cvičení. Můžete si zahrát badminton, fotbal, cokoliv, co se dá dělat v tělocvičně. No a když je venku hezky, tak si můžete vzít koloběžky, sjet na koloběžkách nebo na kolech, využít lanovkou se vytáhnout nahoru, nebo si zahrát. To jsem vždycky chtěl zkusit. Já ti pomůžu. Děkuju. A prosím tě, vy máte v názvu zim-let, to je jako zima a léto, že jo? Přesně. Ty jo, takže se dá celý rok pěkně sportovat. Ježiš. Nenech se rušit, povídej. Máme tady na léto lanový park. Ano. Potom si můžete na sjezdovce zahrát extrémní golf. Tohle je takový extrémní lezení. Máme i venkovní hřiště, taky na volejbal, na basket, na fotbal. Prostě sportovec si přijde. Přesně, přijde si na svý. Postavíme. Klíny tady mi řekni. Klíny. No to je tak název vesnice, to není o tom, že bychom tady byli nějak náchylní na klíny. Si demolovali klíny. Můj klín už je trošku zdemolován, ale to vůbec nevadí. Vy neváhejte a přejte na klíny si trošku zabomnout. A stále jsme ve sportovním areálu Klíny, ale kromě lyžování a běžkování se zde dá i zažít extrémní sport. A o to je tady Roman Dalecký. Čau. Ahoj. Ahoj. Trenér reprezentace v nových sportech. Řekl jsem to správně? Řekl se dobře. New Style. New Je Style. to nová disciplína pod svazem lyžařů, akrobatická disciplína. Disciplína slope style, to je vlastně jízda na trati, která je složená z několika railů a z několika skoků. To jsou takový 3 malý skoky a 3 velký skoky. Dejme tomu. A ty jsi s tím dokonce byl teďka na olympiádě v Soči jako trenér. Byl jsem tam jako trenér Marka Skály, který Skály. obsadil 26. místo a zajel výbornou jízdu. 26. místo. 26. To už je místo. něco na světě jako. Na světě to už je ze 150 závodníků, si myslím, To už je dobrý slušný. úspěch. Není to placka, ale To už je úspěch odplacky. dobrý. A To pak je už- tam to už ještě je to taková ta druhá disciplína v té rampě. tak ještě Tam rampa, nikoho nemáme. ale tam nikoho nemáme, protože podmínky v Evropě jsou dost složitý na to natrénovat nějakou dobrou jízdu v rampě. takže Jasně, ale tomu i se ty nikdo sám nevěnuje. jsi závodník. Bejvalej závodník. No, bejvalej. Občas se ještě zazávodím, ale Ty jsi se ne dokonce moc. do Soči skoro dostal, ale nějaká No, zraněníčko. skoro. Byl jsem 50. no, potřeba bych být do 30. ale No. zraněníčko mě zastavilo, věk taky, že jo, takže To už je starý kořen. Jsem starý člověče, kořen. 28 let. 28, 29. Starý, ježišmarja, starý chlap. To už ani žabáky dolů nemůžu udělat Dědeček. pořádně. Ale pozor, Roman má tady takovou školičku pro děti, nebo i pro dospělí, Havran se to V jmenuje. Havrani, tam je tréninkový centrum Jump Park, kde máme skok do molitanu a trénujeme tam mladý kluky. Ano. A Rýsuje se tam nějaký talent teďka? talenty tam máme, teď o víkendu tady proběhl první závod Českého poháru, zrovna tady na Klínech. Ano. A můj svěřenec, který tam trénuje s náma, byl první v juniorech. Ty jo. A přátelé, A ještě Roman? k tomu ten můj bratranec, a já jsem byl rozhodčí, tak Ano, tak, No. tak možná to úplně na první být nemusel, takový pátý, ale šestý místo, jezdil ne? dobře, no, tak Prosím, půlka prosím výhry šla vás. domů, veď? No jasně, Roman jako první u nás skočil skok 1080, je to tak? Je to tak? To je
Kolik Ale se to už tak je- otočíš, To, už je kolikrát? tak, to se ještě nosila i ta šustákovka, když se to To se skákalo. nosí pořád, To se- jako. no. Se podívej. A to bylo tak před 6-7 lety teda. A to kolik? 3krát dokola. Třikrát dokola Třikrát svý dokola. osy. Na lyžích. Na lyžích ještě. To jsou blázni. A teď už se skáčou 5krát dokola. Ha, To je jak řečízák. nevěřím. Nevěřím. Vendelíne, to si odnej, že jsi počkal. Už jsem tady. Tak přátelé, to byl sport areál Klíny. No a my už se řítíme vstříc novému dobrodružství našeho krásného magazínu Bílý svět. Jo, a rada na závěr. Přátelé, pokud se chcete věnovat sáňkovému sportu, nebo se dostat na olympiádu, musíte samozřejmě jezdit pod vedením zkušeného brzdaře, ale brž šoféra. Já mám tady svého Vendelína Krámra, dvojnásobného olympijského vítěze. Vendelíne, šláp mi na to. Jedeš nebo co? Vendelíne. No, já to vemu za něj, on tady asi trošičku mi vytuch. Tak se drž ochu, pojedem z kopce. A přimrznu nám, člověče, přimrznu nám, dvojbob nám přimrz, no, to se stává. Tak přátelé, trošičku jsem si z dlouhé chvíle řekl, že si za horolez číl. Jenže, jak máme teďka tu zimu teplou, tak to rozmrzlo a stala se z toho taková lezecká stěna. Což je štěstí, protože zde ve sport areálu Klíny se dá sportovat jak v zimě, tak i v létě. No a proto je tady se mnou Alenka Dalecká, aby nám tyto letní aktivity představila. Alenko, spust. Takže v létě ve sportovní hale se dá dělat cokoliv, dá se líst na stěně, když je špatný počasí. Ano. A provádíme tady i různé kruhové tréninky, cvičení. Můžete si zahrát badminton, fotbal, cokoliv, co se dá dělat v tělocvičně. No a když je venku hezky, tak si můžete vzít koloběžky, sjet na koloběžkách nebo na kolech, využít lanovkou se vytáhnout nahoru, nebo si zahrát. To jsem vždycky chtěl zkusit. Já ti pomůžu. Děkuju. A prosím tě, vy máte v názvu zim, let, to je jako zima a léto, že jo? Přesně. Ty jo, takže se dá celý rok pěkně sportovat. Ježiš. Nenech se rušit, povídej. Máme tady na léto lanový park. Ano. Potom si můžete na sjezdovce zahrát extrémní golf. Tohle je takový extrémní lezení. Máme i venkovní hřiště, taky na volejbal, na basket, na fotbal. Prostě sportovec si přijde. Přesně, úplně na přijde si na svý. Postavíme, Klíny tady mi řekni. Klíny. no to je tak název vesnice, to není o tom, že bychom tady byli nějak náchylní na klíny. Si demolovali dámský. klíny. Můj klín už je trošku zdemolován, ale to vůbec nevadí. Vy neváhejte a přejte na klíny si trošku zabomnout. A stále jsme ve sportovním areálu Klíny, ale kromě lyžování a běžkování se zde dá i zažít extrémní sport. A o to je tady Roman Dalecký. Čau. Ahoj. Ahoj. Trenér reprezentace v nových sportech. Řekl jsem to správně? Řekl se dobře. New Style. New Je Style. to nová disciplína pod svazem lyžařů, akrobatická disciplína. Disciplína slopestyle, to je vlastně jízda na trati, která je složená z několika railů a z několika skoků. To jsou takový 3 malý skoky a 3 velký skoky. Dejme tomu. A ty jsi s tím dokonce byl teďka na olympiádě v Soči jako trenér. Byl jsem tam jako trenér Marka Skály, který Skály. obsadil 26. místo a zajel výbornou jízdu. 26. místo. 26. To už je místo. něco na světě jako. Na světě to už je ze 150 závodníků, si myslím, To už je dobrý slušný. úspěch. Není to placka, ale To už je úspěch odplacky. dobrý. A To pak je tam to ještě taková ta druhá disciplína v té rampě. Tak ještě tam rampa, nikoho nemáme. ale tam nikoho nemáme, protože podmínky v Evropě jsou dost složitý na to natrénovat nějakou dobrou jízdu v rampě. takže Jasně, ale tomu i se ty nikdo sám nevěnuje. jsi závodník. Bejvalej závodník. No, bejvalej. Občas se ještě zazávodím, ale Ty jsi se ne dokonce moc. do Soči skoro dostal, ale nějaká No, zraněníčko. skoro. Byl jsem 50. no, potřeba bych být do 30. ale No. zraněníčko mě zastavilo, věk taky, že jo, takže To už je starý kořen. Jsem starý Člověče, kořen. 28 let. 28, 29. Starý, ježišmarja, starý chlap. To už ani žabáky dolů nemůžu udělat Dědeček. pořádek. Ale pozor, Roman má tady takovou školičku pro děti, nebo i pro dospělí, Havran se to V jmenuje. Havrani, tam je tréninkový centrum Jump Park, kde máme skok do molitanu a trénujeme tam mladý kluky. Ano. A
Rýsuje se tam nějaký talent teďka? Talenty tam máme, teď o víkendu tady proběhl první závod Českého poháru, zrovna tady na Klínech. Ano. A můj svěřenec, který tam trénuje s náma, byl první v juniorech. Ty jo, a přátelé. A ještě Roman? k tomu ten můj bratranec a já jsem byl rozhodčí, tak... Ano, tak, No. tak možná to úplně na první být nemusel, takový pátý, ale šestý místo, jezdil ne? dobře, no, tak Prosím, půlka prosím výhry šla vás. domů, veď? No jasně, Roman jako první u nás skočil skok 1080, je to tak? Je to tak? To je, kolik Ale se to už tak je- otočíš, To už je kolikrát? tak, to se ještě nosila i ta šustákovka, když se to To se skákalo. nosí pořád, To se- jako, no. se podívej. A to bylo tak před 6-7 lety teda. A to je třikrát kolik? dokola. To je třikrát dokola Třikrát svý dokola. osy. Na lyžích. Na lyžích ještě. To jsou blázni. A teď už se skáčou 5krát dokola. Ha, tomu Už je jak nevěřím. řetízák. Nevěřím. Nevěřím. Vendelíne, to si ono, že jsi počkal. Už jsem tady. Tak přátelé, to byl Sport areál Klíny. No a my už se řítíme vstříc novému dobrodružství našeho krásného magazínu Bílý svět. Jo, a rada na závěr. Přátelé, pokud se chcete věnovat sáňkovému sportu, nebo se dostat na olympiádu, musíte samozřejmě jezdit pod vedením zkušeného brzdaře, ale brž šoféra. Já mám tady svého Vendelína Krámra, dvojnásobného olympijského vítěze. Vendelíne, šláp mi na to. Jedeš nebo co? Vendelíne. No, já to vemu za něj, on tady asi trošičku mi vytuch. Tak se drž ochu, pojedeme z konce. A přimrznu nám, člověče, přimrznu nám, dvojbob nám přimrz, no, to se stává.